I letos pro místní seniory byl připraven příměstský tábor, který se pro ně stal skvělou vzpomínkou. První turnus tábora probíhal od pondělí 10. do pátku 14. června. Zahájení tábora se konalo v Senior Pointu v městské knihovně. Příměstské tábory pro seniory jsou organizovány již třetím rokem. Příměstský tábor je podpořen z nadace OKD a z města Orlova. Organizuje ho Rada seniorů, Senior Point, odbor sociální a zdravotní a ve spolupráci ještě s Domem kultury města Orlova. Aktivity, které jsou pro seniory nachystány, jsou velmi pestré. Máme tři turnusy, to znamená jeden turnus už máme za sebou, druhý turnus, který běží 26. 8. až 30. 8. má ještě pár volných míst a první týden v září máme třetí turnus, ten už je ale úplně naplněn. A k aktivitám, které proběhly v příměstském táboře, tak já myslím, že to bylo docela pestré. V pondělí jsme začali hrát bingo, potom jsme plánovali výlet, který bude realizován až na konci všech turnusů pro všechny účastníky. V úterý se tvořilo, byly tady tvořivé dílny, které byly velmi krásné, ty výrobky mají všichni účastníci na památku. Ve středu se cvičila yoga, potom jsme se vrátili k plánování výletu a společně jsme šli do kavárny. Ve čtvrtek je takový sportovní, vždycky zaměřen ve všech turnusech, protože je to v klubu seniorů Orlova Poruba. A jsou tam připraveny soutěže a potom se opekají párky a pátek, ten je vždycky v takovém režimu nového seznamování nových přátel a jdeme se podívat vždycky do domova seniorů Vesna, kde pro nás byla připravena olympiáda. Během celého týdne se seniori mohli těšit na pestrou paletu aktivit, která pro ně byla připravena, přičemž se pohybovali pohodlně v rámci města. Jeden z nejvíce očekávaných okamžiků byla návštěva domova pro seniory Vesna, kde probíhala mini olympiáda. Díky obrovskému zájmu a pozitivní odezvě je již plánován druhý i třetí turnus tábora. Po skončení všech turnusů budou účastníci pozváni na výlet do Beskyd. Zájemci se stále mohou hlásit v městském informačním centru. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová. Dětské rybářské závody o pohár Rybářského svazu místní organizace Orlová se konaly v sobotu 15. června na revíru Malý Balaton v Petřvaldě. Závodu se účastnilo 19 dětí do 15 let. Lov byl zahájen v 8 hodin. Chytalo se na jeden prut a jeden návazec. Nacházíme se na místní organizaci Českého rybářského svazu Orlova. Je to již 7. ročník dětských rybářských závodů, děti do 15 let. Závody jsou na revíru Balaton. K dnešnímu dní se sešlo 16 chlapců a 3 dívky. Jsem rád, že se sešli docela v hojném počtu ty děti. Docela jim ty ryby brali. Pak dále bych chtěl poděkovat městu Petřvald, městu Orlové za jejich spolupráci a hlavně našemu sponzoru rybářství Rimex v Karviné. Děti to bavilo, pak bych chtěl poděkovat hospodáři a předsedovi, kteří to se mnou vlastně celé zorganizovali. Předávání pohárů se zúčastnil i místostarosta Petřvaldu Petr Dvořáček a starostka Orlové Lenka Břiškovská. Vítězové po vyhlášení prozradili své pocity i největší úlovky. Můj největší úlovek byl kapr 41 a příští rok je už můj poslední tady ten, jakože příští rok je můj poslední, co mi už bude 15. Tento ročník hodnotím dobře a moje největší ryba byla 39. A jsem, no vlastně poprvé jsem na závodech rybářských, takže jsem spokojený se všima tak. Můj největší ryba byla Amor 52 cm a chodím tu pravidelně a baví mě to. Vítězové si odnesli nejen poháry, ale i věcné odměny, a každý účastník dostal dárkovou tašku za účast. Jsme rádi, že se rybaření v Orlové těší zájmu mladých a těšíme se na další ročník. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová. Orlovští zastupitelé se ve středu 19. června sešli na svém v pořadí 11. řádném zasedání.
Zastupitelé projednali celkem 24 bodů programu, mezi které patřil například aktuální stav finančních rezerv města. Dále se zastupitelé zabývali problematikou řešení daně z nemovitých věcí v podmínkách města Orlová. Mezi projednávanými body nechybělo ani další využití kina Vesmír. Z diskutovaných bodů byl bod 2.17 ve věci revitalizace areálu letního koupaliště. Všech 24 bodů programu bylo nakonec řádně projednáno. Do diskuze občanů se přihlásili tentokrát 3 občané Orlové, kteří měli možnost vyjádřit své pochyby, potřeby a návrhy. Město je diskuzím s občany otevřeno. Zasedání zastupitelů je veřejné, tudíž se do diskuze může přihlásit jakýkoliv občan Orlové. A naše problematika je, na zastávce zimné dvůr dnešnímu dní nemáme přístřešek u zastávky. Naproti dolní rutině byli na Olmovci, naproti dolní rutině ta doseká 4x ročně. Slouží zrealizovaný regulační plán, který vlastně byl navržený v roce 2012. Ovšem, pokud jsou dodrženy všechny zákonné předpisy. Videozáznamy z jednotlivých jednání zastupitelstva naleznete na YouTube kanále internetové televize Orlová a ve videogalerii na webu města, kde najdete i zápisy z jednotlivých jednání. Další řádné zasedání zastupitelstva města Orlové se uskuteční 11. září od 15 hodin v zasedací místnosti Městského úřadu Orlová. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová. Na středním odborném učilišti Dakol se ve čtvrtek 20. června konala sportovně dovednostní olympiáda. Dnešní akce je pořádána pro havířovské základní školy. Je to akce pořádána ve spolupráci s havířovským magistrátem a jedná se o dovednostní olympiádu, kde děti vlastně soutěživou formou si vyzkouší některá řemesla oborů, které u nás učíme. Takže máme tu stanoviště, kde si děti vyzkouší ručníkovodělnou práci, práci se dřevem, práci v grafické dílně, u grafiku a pak tu máme stanoviště v cvičné kuchyni, kde si děti vyrábí hamburger. Je to projekt pro základní školy Havířova, takže my obesíláme všechny havířovské školy a ty, které se přihlásí, tak potom tady u nás soutěží. Cílem akce je, aby děti si na konci školního roku zasoutěžili mezi školami a samozřejmě, aby poznali řemesla, které u nás vyučujeme. Celou olympiádu vyhrála základní škola Františka Hrubína. Medaile a poháry postupně předali ředitel středního odborného učiliště Dakol Vladimír Kolder, ředitelka střední a vyšší odborné školy Dakol Michaela Pacanovská, náměstkyně pro školství a kulturu Jana Feberová z Havířova. Mě to bavilo hodně. Zjistila jsem, jakože jak správně mám třeba na pán vyvařit maso, jak přesně housku, jak dlouho to má být a jak se správně připravuje hamburger. Mně se velmi líbilo, jak tady pan kuchař chodil a pořád nám říkal, jakože co děláme dobře, že se mi tohle povedlo. Já jsem jakože ráda, že jsem se takhle mohla něco vyzkoušet, protože něco jiného je to v cizím prostředí, kde to neznám a někde jinde to je doma, kde to prostě znám a mám na to klid, takže jsem ráda, že jsem si takhle mohla vyzkoušet jakože i někde jinde s panem kuchařem, který jsem jako určitě má praxi a mohl mi jako vlastně takhle říct, že to dělám dobře nebo to nedělám dobře a když to nedělám dobře, tak jak to správně mám udělat. Já jsem byla teda dost spokojená, nespadla jsem maso, houska se mi povedla, nespadla jsem ji, takže já jsem byla spokojená. Takže se mi to hrozně moc líbí. Zkušenosti, tak jakoby něco šlo hůř, něco líp, ale jakože je to dobrý. Jak tě bavila přímo konkrétně tato technika? Hodně mi to bavilo. Chtěla bych to třeba i nadále, ale nevím. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.